Filipe, gratulace k vítězství 2 nad Karvinou. Jak těžký byl dnešní zápas? Díky, tak myslím, že po čtvrtečním zápasu, kdy jsme hráli velice slušně, stalo nás to hodně sil, tak dneska ten soupeř měl kvalitu a určitě nás trošku potrápil, ale myslím, že jsme do ničeho nepustili a zápas jsme si pohlídali. Karvina se snažila hodně bránit a spolehat na rychlé protiútoky. Jak těžké je to pro vás, pro obránce, být pořád ve střehu, že tam může přijít ta rychlá akce soupeře? Tak mají tam kvalitní hráče, ale jak říkám, do ničeho jsme jich nepustili, neměli tam jako žádné extra šance a zvládli jsme to dobře. Gola 2-0 jsme dali po standardní situaci tvojí tvrdou hlavičkou. Byla to třeba nějaká domluvená akce, nebo řekl jsi si, Janimu, že tam naběhneš? Ne, tak každý víme, kde nabíháme. Já jsem naběh tam, kde jsem měl být, Jani mě trefil a padlo mi to tam. Je to důležité vyhrát i tento zápas před tou odvetou Sofii, kterou odehráme už ve čtvrtek? Tak určitě to je důležité, určitě tento zápas nám pomůže zase jak psychicky a určitě máme na to kvalitu, aby jsme ve čtvrtek porazili Sofiu. Ještě se ptám na jeden moment z první poločase, tvoje přehazovačka tam přes protihráče, to bylo něco, co už si někdy zkoušel, někdy si to povedlo? No, tak přehodil jsem si ho, tak vyšlo mi to, ale už to asi nebudu zkoušet dál. Proč to nebudu zkoušet, vyšlo ti to dobře, měl jsi mít potom? Tak bylo to dobré, škoda, že Jani to potom zkazil.